Vítejte zpátky na Balatonu. V dnešním pokračování se konečně dozvíte, která dvojice rybářů si nakonec odnese vítězství z tohoto přátelského klání, kde se soutěží o 10 největších úlovků každého týmu. Balaton ten pokračuje a hned tu máme dalšího kapra. This is third night. We're ticking the odd bite off. What did you have this one on? This one fell to a double 18 triple N hard hook baits, the round hook baits. Right. Plenty of bait in as well last night. I put about 7 kilos of triple N in, mixed sizes, lots of growlers and nutty spod mix. Yeah, mixed sizes. So you had like 10 mil, 16 mil, yeah. Big 20s. Yeah, lots of different sizes of baits. Full tub of nutty glug. Soaked it all in yesterday in preparation for the night time. This was the second one of the night I had last night. I had a smaller one, about 15 pound. And then at first light, this roared off, so it's nice to catch them in the daylight. Yeah, lovely. Opravdu krásný úlovek. Minulá noc byla hodně divoká a také Markovi s Davidem se podařilo ulovit hned několik velkých ryb. Yeah, we had really nice night. It was a big fish night, I think. Yeah, definitely. What's for you boys? But we were very tired, so we just took the rods out afterwards. But we had like, what was it, like 28, 25, 31, 35, 28 and 32 pound fish. Oba týmy se nezastavovaly. Záběry přicházely i během dne a tak se všichni rybáři již pouze snažili selektovat velké ryby. Na Balatonu ale žije obrovské množství kaprů a dostat se na ty největší není vůbec jednoduché, o čemž jsme se neustále přesvědčovali. Tak máme tady taky kapříka, jak jsem říkal, ale má jenom 18 liber. A to znamená, že už se nám do soutěže nepočítá. My teďka potřebujeme rybu, která bude těžší než 23 liber, aby jsme si ji mohli zapsat. Ta včerejší noc byla úplně parádní, takže máme to super rozjetý a zatím to vypadá hodně nadějně. It's a Thursday and it's time to don the waders, get in and weigh a fish. It's probably my best carp of the session so far and a daytime bite, so I'm stoked to have got out there and been able to get rigs back in and everything sorted ready for the next bite. So I'll jump in and get the retainer out. We've managed a daytime bite and this beautiful proportioned Balaton common. It's not really up there with the biggest fish on Balaton 10, but we're getting there and it's another fish from this wonderful lake. Pokud budete chtít vyrazit na Balaton a užít si opravdu skvělé rybaření, můžete stejně jako my využít služeb agentury Balaton Fishing HU. Celý tento parádní rybářský pobyt tady na Balatonu nám zařídila agentura Balaton Fishing Hungary. Již 3. rokem jsem zástupcem této agentury pro Českou a Slovenskou republiku, tudíž pokud se budete nějakým způsobem chtít dostat na Balaton, můžete mě kontaktovat buď přímo na mé mailu davidford@carpfishing.cz nebo můžete kontaktovat přímo majitele agentury na webové adrese www.balatonfishing.hu. Já tady teď právě vedle sebe mám tiskového mluvčího agentury Balaton Fishing Lásla Horváta, který vám řekne mnohem více detailů, jakým způsobem se můžete na Balaton skrze agenturu dostat. So, Balaton Fishing Company welcomes you in 4 different fishing spots around Lake Balaton the whole year around. The first location in the Western Basin is Balatonberry, where you can boilie fish for carp from the shore. The next one in the middle of the lake is Balatonudvari, where you have also the opportunity of boilie fishing and also fishing for zander from boat with experienced tour guides. In the eastern part of the lake we have Balatonkenese, where you can fish for both zander and carp from the shore and also from boat with experienced guides.
In Balatonvilágos, you can fish for both carp and zander, either from the shore or from boat with experienced guides. In Balatonkenese, you can stay at a 4-star hotel. You can only fish for zander, but you will be taken out to the water on a nice and comfortable electric yacht. If you have any further questions, please contact Mr. David Ford in the Czech and Slovakian Republic. You can find out more on Balaton and boilie and zander fishing on Friday when we go to Tihany and go on a fishing boat trip with the owner of Balaton Fishing Company, Mr. David Rácz. Občas bylo nutné na chvíli vypnout a relaxovat. Takové pravé maďarské halásle je opravdu vynikající. Těch chvil, kdy kapři zrovna nebrali, nebylo moc a tak bylo nutné si je také trochu užít. Rád bych vám ještě detailně představil montáže, které tady používáme. Jak už jsem ukázal na vodě, jednou z nich je 2x30 mm. Návazce děláme delší, 40-50 cm, děláme i delší vlas. Není na tom nic složitýho. Háček, beak point nebo straight point, opravdu geniální háky, super ostrý. Včera jsem to počítal, na ten jeden beak point 4kový jsem vytáhl 6 kaprů, pořád byl ostrej a to musíme vzít v potaz, že ty kapři tady mají opravdu tvrdý papule z těch škeblí a sláviček, kterýma se tady futrujou. To je jedna montáž takhle na dno, druhá montáž 30 mm kulička, k tomu 16 plovka, dávám tady 1,4 gramů broček, selíkačka, od Rich Monkey nová, soft coated hooklink, naprosto parádní. Tady je možné se pak podívat, jsou to návazce, které už jsem používal, které mi tady zůstaly. Je vidět, že ta šňůrka si tady prošla někde slávičkama, že je trošku natřatá, ale prostě jako nenechalo to na ní prakticky žádný následky. Ta šňůrka drží, jsou perfektní. Já chytám 25 librovou šňůrku. Všechny ty šňůrky soft coated hooklink se dělají v barevném provedení hnědá, zelená a kamu. Jsou na takových hezkých špůlkách oktagonových, to proto, aby se nám ta šňůrka nevymotávala. Provedení máme 25 a 35 liber, ta 25 je krásně jemňounká, přitom velice pevná. A pak tady máme 35 librovou, říkám, vůbec bych se jí nebál, na labé, na ty body jako je tady. Ta 35 do těch sláviček, myslím 100% jistota. Takže opravdu parádní šňůrky od Rich Monkey, je jich víc. Jsou suprový nový fluorokarbony, v takových větších špulkách máme 15-20 liber. Pak je tady opravdu zvláštní šňůrka, možná si pamatujete, Korda, firma, kde se dělala podobný návazec, jmenovalo se to Hybrid, hodně lidí ho mělo rádo. Tohle je něco podobného, je to fakt super pevný potah, zubama bych ho selíkat vůbec neskoušel, ale je to fakt jak drát, je potřeba říct si na to nějaký stahovák, stáhnout to, pod tím je úplně parádní, pevná šňůrka, dá se to použít na kombinovaný návazce. Já tuhle šňůrku používám na nahazování. Když jsme tady přijeli, museli jsme chytat z náhozu, byl fakt brutální vítr, tak jsem to tam dával, protože jsem měl jistotu, že tahle šňůrka se vám pak při tom náhozu i v tom silném větru nezamotá. Je hodně pevná, když ji odrolujete, tak je jakoby kulatá, ale buď ji nahřejete nad párou, nebo takhle krásně, jenom mezi prstama ji projedete, nahřejete a ten návazec se vám srovná. Takže tohle je šňůrka, která se jmenuje Stiff Coated Hooklink. Jsou tam jemné šňůrky, ale říkám, to, co používám tady, jsou tyhle dvě varianty. Háčky, Beak Point, Straight Point, velikost 4 nebo 6. Nakonec ještě domotávám těch posledních nějakých 20 metrů šokitem od Imperial Baits, což je taky vysoce pevný šokový návazec, který odolává těm mušlím, vždycky je úplně broušený, drzí, musí se samozřejmě vyměnit, ale je to taky velice pevná záležitost jako do extrémních podmínek. Extrému jsme si tady všichni užili dost. Naše místo na Balatonu opravdu vyžadovalo nekompromisní vybavení. Vzhledem k nedostatku místa v autě se nám podařilo pro každý tým dovést pouze jeden člun a tak nezbývalo, než zdolávat ryby ze břehu. Začíná se nám smrákat a začaly přicházet taky první záběry. Teď jsme měli záběr s Markem současně. A přes chvilku nám utek kapr ze saku, když jsme ho přenášeli ze člunu, který by se taky bodoval, ale naštěstí jsem hnedka kontroloval a viděl jsem takovýhle pěkného šupíka. A když se můžete vidět, tak z něj krásně tohle, co mám na ruce. To není krev, ale to je Elite Strawberry. Všude je tady z něj lítá jahoda. 28 liber britských, šupík. A já mám další záběr.
Pěkné, pěkné, pěkné. Takhle přesně bláznivý je Balaton. Opravdu velký respekt všem účastníkům závodu IBCC, kteří se v touze po vítězství musí honit za každým kilogramem. Krásná stavba těla, tady ta ryba. To bude jednou úplně parádní kapr. Nádherný. So we catch many carp. Maybe now we have 4 or 5 carp just in the darkness. So it's becoming a very good night for fishing. Unbelievable. 2 boilies, 30 meal, 1 pop-up, 28 meal, small fish. We have to try again. Yeah, mate. So we have another fish, yeah? Yes, another fish tonight. This is a strong run, but it's good, very good fish. It's 26 pounds. It's exactly what we need. Yeah, exactly. Yeah. So we are happy. We are in a good way, I think. I think so. Yeah. So congrats, mate. Thank you. Další náročná noc za námi. Opět prakticky beze spánku a jedeme dál. Záběry neustávají. Do člunu, ze člunu a zase zpátky na vodu. Tak jsme zase na vodě. Akorát jsem přišel z nákupu. Chtěl jsem klukům udělat snídani a vystřelil mi prut. Ale nevypadá to nějak na velkou rybu. Dobojováno. V těch vlnách tady docela zajímavý. 30 Elite Strawberry se 16 popkou, Black Pepperu, krásný lisáček. Ty ryby jsou krásný, to má obrovský potenciál, takže je takový. Máme čtvrtek dopoledne, akorát se vracíme, chtěli jsme malýho lezce a můžeme si říct taky něco k taktice, kterou jsme zvolili. My, kluci už se k tomu nějak vyjádřili, my s Markem jsme to vzali za trochu jiný konec, vzali jsme se sem boilí velkých průměrů, 30 mm koule, který Imperial vlastně od letošního roku nabízí. Máme tady Elite, klasický, a na který Marko udělal ty největší ryby, dává k tomu vždycky pepřovou plovku, kterou ještě přelivá NHDCčkem. Takový druhý topový boilíř tady je Elite Strawberry, která jezdí taky úplně parádně a zhruba stejně na tom byl Monster Liver. Prostě tyhle tři druhý boilíř jsme si sem vzali a vsadili jsme na ně a fungují všechny perfektně. Chytali jsme 30 se 16 popkou. A vypadá to, že nám došla baterie, což není dobrý znamení. Ale úplně se na to došla nám baterka, musíme nalézt, netočíme. Tento, dělej. Jo, i nějaká ta sranda musí být, ale veslujte si ve vlnách a ještě s kameramanem 400 metrů. Se trošičku rozfoukalo, jinak v noci bylo úplný bezvětří prakticky. Nějaký ryby se udělaly, já jsem 2 uříz, pak jsem tady 4 hodiny jezdil, hledal jsem šňůry, učil jsem všechno možný ve vodě, jiný šňůry, jiný vlasce, plný škeblí, ale ty svoje jsem bohužel nenašel. Takže já jsem moc úspěšný nebyl, zase jsem se akorát nevyspal, ale kluci nachytali nějaký ryby. Teď se nám pojede takový hezký double, já mám šupíka a jeden má svého prvního lezce, který se počítá, nám bohužel ten šupík už ne, my potřebujeme teďka rybu 28 liber. Ale tak jsou to krásný balatonský ryby a opět vidíte, že každá ta ryba je úplně jiná. Wild fish, mate. Yes. That's your first mirror here, first Balaton mirror. It is first Balaton mirror. Had a bit of a hectic night last night. Three fish. Lewis had a couple as well, so we were quite busy. This one came this morning, first light, so it's nice to get one in the bank in daylight. So yeah, pretty good night last night. Bohužel si únava a nedostatek spánku začaly vybírat svoji daň. Marko se probudil s vysokou teplotou a nebylo mu vůbec dobře. Mezitím k nám na návštěvu dorazil také ředitel soutěže IBCC Tamás Csörgő. Üdvözlöm a Carp Time nézőit, Csörgő Tamás vagyok, az IBCC egyik főszervezője. Az idei évben a 4. alkalommal rendeztük meg a versenyt, és most végre az időjárás is mellénk állt. 200 csapat, 21 országból megmutatta Európának, hogy igenis mi mennyiségű halat lehet fogni a Balatonból. Az összfogás 52 tonna volt
közel 52 tonna volt, és 13 darab 20 kilónál nagyobb pontyot sikerült zsákmányolni a versenyzőknek. Az idén 33 településével 65 helyszínen zajlott a verseny, és végig tudták horgászni a csapatok, hisz viharjelzések nem voltak. Az első, második, harmadik helyezett az tonna fölötti összfogást fogott, és végig kiegyensúlyozott versenyzés volt az egész héten. A jó időnek köszönhetően a déli part az úgymond elvitte a pálmát. Az északi parton kevesebb halat fogtak a csapatok, viszont a nagyobb egyedeket onnan sikerült kifogniuk. Egy kis előrenézés jövőre. Jövőre 250 csapatot várunk a versenyre, és az előrejelzések szerint 31 országból fognak érkezni a csapatok. Egy újabb, átgondoltabb díjazással, illetve egy kiegyensúlyozottabb versennyel van kilátásba a 2019-es IBCC. Na tento den byl také naplánovaný lov z lodi. Vzhledem k Markově zdravotní indispozici jsme se rozhodli, že na něj vyrazí společně pouze anglická dvojice a David zůstane s Markem na břehu. Kluci se nejprve rozhodli na toto dobrodružství řádně posilnit a pak již rychle na trajekt, který je převeze na druhý břeh Balatonu. Well, check this out. We're on a ferry. We're on Balaton, believe it or not, and we're on a ferry. We're going to the other side of the lake to a place called Tiani, which I believe is pronounced right, Lou? Something like that. Balaton Tiani. We've had an invitation which is really unique. We're going on a yacht, believe it or not, and we're carp fishing from a yacht. We're meeting a chap called David Rads. Runs an agency and can take guiding trips out on boats. Something different from the usual fishing from the bank. Yeah. It's a break from the leisure resort we've been on for the last few days. A new scenery, seen a bit of Hungary, and it's beautiful. Lov z lodi je od letošního roku novinkou, kterou agentura Balaton Fishing HU nabízí svým klientům. Kromě lovu kaprů se můžete věnovat i lovu candátů, kterých je na tomto jezeře stejně jako kaprů obrovské množství. Takže vyplouváme! Jezero je úžasné ze břehu, ale z vody je to skutečná nádhera. Majitel agentury David Rads pro naše kamarády nachystal opravdu vše. Všichni byli napnutí, jak tenhle výlet dopadne. So this is his boat and he's taking us to his very own secret carp spot that he's been pre-baiting for us. So hopefully we're going to catch a few fish today. I'm out on the boat with Mitchu. Po zakotvení lodi zbývalo již jen nahodit nástrahy a čekat, co se bude dít. Lov na panenském místě na tak úžasném jezeře, jako je Balaton, má naprosto magické kouzlo. Ten večer to dlouho vypadalo na bouřku, ale nakonec se bohové Balatonu udobřili a celá obrovská plocha se uklidnila. Nastal nádherný večer, který si všichni členové posádky užívali plnými doušky. Hello, my name is David Rads. I am the owner of the Balaton Fishing Company. We have several fishing boats, electric and sailing boats around the Balaton for carp and some fishermen. Today we would like to introduce a new type of carp fishing from boat. Next to me you can see Tihan Saikot, which is one of the best fishing area. Believe me, let's have a try. If you have any question, don't be hesitate, please call my friend David Ford or write to me, write to us. See you soon. Goodbye. Se soumrakem začaly přicházet také první záběry. Nejprve se jednalo o malé, překrásně zbarvené candáty. Zanedlouho se rozjel prut také Luisovi. The hook pulled out. Still sharp. Just a small fish. Big hook and a small fish. Now and again they fall out. No problem, we're waiting for the big fish. Přestože se naši angličtí kolegové snažili, co mohli, nebylo jim ten večer přáno. Kapři se na tomto místě bohužel nezdržovali. Svoji úlohu mohlo sehrát i počasí, které bylo ten večer dosti proměnlivé. Nakonec se štěstí přece jen usmálo na jednoho z členů posádky, kterému se podařilo ulovit menšího, ale cenného šupináče.
still on the boat. We're about to call it a day. It's been a great night. Our host David has been absolutely superb. He's fed us, he's watered us, he's pointed us in the right direction. He's even pre-baited the swims for us. Lewis has been fortunate enough to get a run. Unfortunately, he's had a hook pull right at the net, so we're a little bit gutted about that. But we've seen a fish. The guide, David, what's the guy's name again, sorry? Gabbo. Gabbo has caught a fish, so we've seen a fish on the boat. We've had a run in a relatively short period of time as well, so there's plenty of fish about. However, we've got to get back to our base camp now, so we're going to call it a day. Lewis, how do you think the day's gone, mate? It's been a busy old day. We've had a few fish from the main lake further down. Come here, caught another one. Gabbo's caught one. I've lost one. Funny occurrence on your rods, all in a relatively short space of time. Great experience. Something really different. Definitely off the wall. Definitely worth coming and trying again. Yeah. Really enjoyed it. Yeah. Really glad we made the effort and came. What an experience. Just to come out on a boat, virtually it feels like you're fishing in the sea, but for carp, it's really bizarre, but really exciting. If you really want to do something different, you love your carp fishing, balatonfishing.com, Hungary, have a look at it, check it out. It's a great place to come to. You'll really enjoy it. We've enjoyed it. Na druhém břehu za sebou Marko s Davidem měli další náročnou noc. Markovi se naštěstí udělalo lépe a tak mohli oba pokračovat v cestě za vítězstvím závodu Balaton 10. Tak je tady pátek, což je poslední den naší soutěže Balaton 10, na který jsme si to tady rozdali. A mám za sebou fakt hustou noc, a hlavně hrozně smolnou noc, což mě opravdu mrzí, protože si myslím, že jsem včera přišel o hodně velikého kapra. Jako strašně těžká ryba už na dálku, na kterou jsem ho tahal. 500 metrů. Opravdu velká ryba. Přetěžká. Já jsem včera vyjedl takovouhle věc, uříznou rybu. To jdeme znova položit. Chytám už takhle jen ty 2/30 koule. Čekám opravdu na velkou rybu. Máme hodně velkých ryb nachytaných, tak je to už jenom o nějakým praseti. Přebem už tak jenom 30 koulema. Nějak to nepřeháním. Chytám na jahodu. Well done. Cheers. No fight at all. No? Nice fish. Teď bude chvíle pravdy. Na zapsání potřebujeme kapra více jak 28 liber, tak ten bude tak na hraně. Každopádně máme nachytaný krásný ryby. Tady je vidět, tak ten kapr má odřený břicho z toho žraní těch mušlí. Jsou velký trsy těch sláviček, jak to tam píglujou u toho dna, tak se o to takhle odřou. Imperial Bites Rich Monkey. Krásný kapr, ale jsme se shodli s Markem na tom skoro prázdnej. Byl by lepší, no, stavbu na to mám, mohlo to být ještě lepší. Myslím, že tady tou soutěží jsme ukázali a o toho, co nám šlo, že Imperial Bites prostě chytá velký ryby a o tom se tady, myslím, přesvědčil každý ten týden. Blížil se náš poslední večer na jezeře. Všichni jsme byli unavení, ale plní nádherných zážitků. Nachytali jsme spoustu ryb, poznali nové přátelé a všichni jsme si zde užili tu pravou kaprazinu. We were on the last night here on Balaton 10 with Carp Time, and it's been a brilliant week. We really enjoyed it. Last night, chilled vibe, and we're just really enjoying it and soaking up the beautiful atmosphere. It's really cool here. Okay. Sunset. We start with this beautiful fish. The last night about the competition Balaton 10, and we hope to have a great night and maybe catch a very big one, but we're happy. Kaprazina to není jen honba za kapřími monstry, ale i poznávání nových zemí a přátel. My jsme se tu sešli skutečně ve skvělé sestavě a bylo nám ctí se utkat se špičkovými britskými kapraři. Nastala poslední noc, ale všichni jsme si chtěli již také trochu odpočinout. Balatonští kapři měli ale opět trochu jiný názor.
poslední noc a rozjel se tady absolutní blázenec. Já jsem měl 3 kapry v rychlém sledu. Přes záběr, přijel jsem zpátky, odjetej prut, přijel jsem zpátky s tím prutem, zase odjetej prut, prostě šílený, už vůbec nekrmím. 2,30 tam dávám, v té jedné jsem hodil 6 kuliček, odjelo to do 5 minut. Teď jsem to tam nechal jen tak ležet a zkouším jiný místa, ale fakt se to nedá, to je blázenec úplně tady opravdu. Přišlo sobotní ráno a s ním i konec naší soutěže a pro anglický tým také čas balení a odjezdu na letiště. Dorazila nám na pomoc opět i podpora z Hobby G, která klukům pomohla s balením i odvozem. Byl to v skutku parádní týden, ale bohužel nic netrvá věčně. We're like this, but we're not really. We're not deflated. We've had a brilliant week here. My compatriot in arms representing our little world of carp fishing in England, here in Hungary. Ian's done really well, worked it all week. As the week's gone on, we've done better and better. But the man behind the camera and his big cuddly Italian friend, The big bear, Marco, the big bear. the hero, they've shown us how it's really done. Like big baits, long range, precision with replacement of hook baits day and night. It's been really interesting and a great lesson. Yeah. Man, thank you. Závod byl u konce. Oba týmy nachytali obrovské množství kaprů. Nezbývalo tedy již nic jiného, než vyhlásit vítěze závodu a předat ceny. Jak to tedy vlastně celé dopadlo? Balaton ten je u konce. Naše týdenní soutěž na Mighty jezeře Balaton je právě u konce a vítězem se stává tým David Forst a Marco Bertalia. Celkovým skóre 327 liber, neboli 148,32 kg. Na druhém místě tým Louis Reed a Ian Hurst, Velká Británie, s celkovým skóre 208 liber, 50, 94,57 kg. Tahle ta soutěž a ty váhy vůbec nejsou důležitý. My jsme se to tady přijali hlavně užít, parádně se zachytat. Pro kluky to byla nová skutečnost. My s Markem už jsme na podobných vodách chytali, bylo to parádní. Myslím, že si tady nachytali krásné ryby a jen chytil kapra přes 18 kg, hnedka první rybu. Takže parádní týden, skvělá soutěž a já si myslím, že si to do budoucna ještě zopakujeme. So guys, this is the end of the competition. Yeah. Congratulations. Good job, win. guys. Good win, Marco. Congratulations. Thank you, well done, boys. It's not the last time we've seen each other. No, for sure. Look forward to the next time. We do it again. It's been great fun. Boys. Well done, mate. Well done. Champions, Great week. well done, boys. Whee! Balaton 10! Balaton 11 next. Alright, takže jo. Čas loučení nastal i pro vítězný tým. Náš hrdina Marco se musel vypravit zpátky do své rodné Itálie, kde ho čekaly pracovní povinnosti. I cry. This adventure is finished. It's time to go. But we have a lot of fun together. What do you think? I'm pretty sure, mate. But it's time, but it's not the last time. No, for sure. It's not the last time. We'll meet again, maybe this year, maybe Orient. We'll see. We'll find something. Good. Have a safe flight, mate. Safe flight. Bye bye. Ciao. A to je již opravdu konec. Budeme se na vás těšit zase příště. Carp Time je tu pro vás a velmi si přejeme, aby vás bavil i nadále. Mějte se fajn. Tasty. Yeah, Yeah, so, that's it. Yeah, the Balaton biscuit. It's a wafer biscuit covered in milk chocolate. That one might not make the final cut. I don't know why. There's Coming to a store near you soon. The new Balaton biscuits, a chocolate coated wafer biscuit, absolutely delicious. Every time we eat one of these, we catch carp. Yeah. So I'm going to eat this biscuit now, Yeah. and in 10 minutes or I'm whatever gonna it may catch a be, carp. maybe less, we're going to have a carp. Yeah. Mmm, deep. Mmm. It makes people happy. Look at Lewis, Yeah. he's laughing his head off. Yeah. All because of the Balaton chocolate biscuit. My chocolate Balaton biscuit. But don't worry, I gave it up.
I saved half for you. Yeah, the bit you licked.